Nohy mají, takže ne. A ty si říkal, že netrénuješ. Ale musím chodit, ty super šibuka, že jsi to dokázal, ale na druhý pokus ty nube. Nemyslel to náhodou ironicky. Ne, prostě jsi super parkourista a já tě miluji, já si myslím, že jsi pěkný. No, zníš trošku ironicky, ale mě fakt miluje, takže to je asi pravda. Já miluje každýho. Ne, nemiluje každý, to říkáte za nesmysly. Jo, mě taky říká, že nemiluje jako kamaráda. No, ale mě nemiluje jako kamaráda, ale jako nejlepšího kluka na světě. Říkala, že tebe má málo ráda. Ne, ona říkala, miluji tě jako kamaráda, takže to znamená, že mě miluje. Mě říkala, že mě miluje, ale že ji nechci, tak radši chodit s tebou. To teda neříká, abych to dal. Jo, jak jsi si tak jistý. Protože mě by nelhala. Ty jsi někde v džungli. Můj bože, to je strašná velkost, úplně potím. Můžu se to otřít pod majtí, pojď sem. Ne, fuj, nechci smrdět, jdeš pryč. Já voním. No, ty se dá přeskočit, dívejte, co nás čeká, pak se podívat. A to docela. Ne, počkat, to tam já to chci taky vidět. Tam se nedostanu. Dostaneš pod sem, ty si už můžeš tam podívat, co tam je za ostatní biomy. Oh, můj bože, ty fakt hustě, tak jdeme. No, to tolik není, už to skoro na konci. No, my jsme tak možná v půlce, mají nebo úplně hrozně mnohé. Máš si dělat kardio. No, jako nechodím moc často běhat. Protože jsme spolu chodit běhat. V Bokmajnu, že jo? Jo, v Bokmajnu. Takhle budeme běhat majtí maximálně. No takhle nezhubnete. A my jsme potřebujeme něco hubnout. Co to meleš? No ty určitě, jsem své koukně jsou celý třepek skáčeš. Co to povídáš, nic se netřepě, já jsem hubenej. No ty určitě. Sem máme skočit, to je nějaká blbost. To je pro hlupák jako Mikey, co na to skočí. Co, to nechápu. No, protože na to skočil na ten slime a on se má použít až teď, asi to není blbost. Na první pokus. Já jsem to dal taky na první